Takže nyní máme uháčkovaný ten prostředek toho vajíčka. A jsem teďka před 30. řadou. A ta bude zase celá červená. Stejně jako tady dole, ještě vám to ukážu tady na rozkrese. Takže my jsme si uháčkovali teďka ten proužek. A čeká nás tady ta vrchní červená 30. řada. Ta se háčkuje úplně stejně jako doteďka. Nikde se nepřidává ani neubírá. Takže přidávám červený korálky po jednom. Háčkuju krátkým sloupkem. Takže doháčkujte tu 30. řadu až do konce a pak vám ukážu, jak budeme v další řadě ubírat. Takže jak vidíte, blížím se zase ke konci té 30. řady. Poslední korálek v řadě jde na červený. Mělo by vám to vyjít úplně stejně. Tak. Máme takovou krásnou mističku na vajíčko, takže ho tam hnedka šoupnem. Mám vajíčko teda 6 cm, ale to jsem říkala už na začátku. Pěkně ho tam máčknem, narovnáme a v další řadě budeme už ubírat. Já vám ještě ukážu rozkres. Takže teď jsme dělali tady tuhle tu červenou řadu a zbývá nám tady ty vrchní cípy. Takže vidíte, že na začátku cípu budeme tady jeden korálek vynechávat, neboli jednu dírku přeskakovat, uháčkujeme první cíp, zase na začátku dalšího cípu jeden korálek vynecháme, nebo přeskočíme dírku, tak bych to spíš řekla, a zase uháčkujeme druhý cíp, zase přeskočíme jednu dírku, uháčkujeme třetí cíp a takhle budeme pokračovat dokola. Takže jdeme šít, teda háčkovat tu 31. řadu. Takže 31. Stáhneme si korálky. A jdeme na to. Takže my teďka nepůjdeme do prvního korálku, ale my teďka jednu dírku přeskočíme takže jdeme až do druhého, nad druhý korálek. Já si myslím, že to je krásně vidět. Tady je ten přeskočený jeden korálek. Takže stáhnu si červený a klasicky uháčkuju krátký sloupek. Teď pokračuju modrýma korálkama. Já doufám, že to je tady vzadu
aspoň trošku vidět na té kameře. Takže poslední modrý, teď dáme jeden červený, takhle vám to ukážu. V tuhle chvíli jsme na konci cípu, takže přeskakuju jednu dírku a háček vpichnu až do dalšího korálku. Zase stáhnu první červený. Uháčkuju krátký sloupek a zase pokračuju modrejma. Tak zase mám červený na konci cípu, přeskočím jeden korálek, jednu dírku a pokračuju začátkem dalšího cípu. Takhle si pěkně dokončete celou řadu, vždycky na začátku cípu přeskočte jednu dírku a pokračujte dokola. Tak já jsem zase na konci té 31. řady a poslední červený korálek mě vychází tady nad červený korálek. Takže uháčkuju a teď nám přišla na řadu 32. řada, takže zase strhnu papírek. Ukážu vám rozkres a tady vidíme, to trošku zvětším. Teď jsme háčkovali tady tuhle, vezmu si háček, tady tuhle 31. řadu a čeká nás hnedka nad tím úplně stejně řada 32. Takže vidíte, že se tady nepřidává ani neubírá. Jo, jsou tady vždycky dvě řady nad sebou. Tady taky dvě řady nad sebou, dvě řady nad sebou, dvě řady nad sebou. Takže my jsme ubrali tady v té 31. a 32. bude přesně nad ní. Nebude se teda teďka ubírat nic. Já doufám, že to říkám srozumitelně. Takže jak jsem říkala, neubíráme, nepřidáváme v této řadě. Takže tak, jak vám jdou korálky, tak vám musí vycházet přesně. Červený nad červený. Teď mám modrý stahuju nad modrý. Další modrý.
Takže teďka nás nezajímá začátek ani konec cípu, protože nic neubíráme. Tak, máme modrý, na červený, červený, zase červený. Vidíte, že to vychází přesně, takže doháčkujte celou tu 32. řadu dokola. A já se ukážu zase až na začátku další řady, kde budeme zase ubírat. Tak a já jsem na konci 32. řady, dávám poslední červený korálek nad červený korálek a čeká mě řada 33. Strhnu si papírek a 30. řada vám ukážu i na rozkrese. Je to zase tady tahle. Vidíte, že tam je o jeden korálek na začátku míň. Takže budeme zase na začátku cípu přeskakovat jednu dírku. Takže hnedka vidíme, že bychom měli jít až do modrého korálku. První červený přeskočím a píchnu háček až nad modrej. A udělám krátký sloupek. Pokračuju háčkováním modrých korálků. Takže poslední modrý. Potom ještě jeden červený. A jsem zase na začátku dalšího cípu. Takže určitě už víte, co nás čeká. Tady červený korálek vynecháme a háček vpichnu až do prvního modrýho, takže jednu dírku přeskakuju, pokračuju zase modrýma. Takže modrý korálky mám. Jdu na červený. Jsem na začátku dalšího cípu. Takže přeskakuju červený korálek, jdu až nad modrej a stahuju červený korálek. Uháčku krátký sloupek,
Takhle to vypadá, když se to ubírá a pokračujte dál dokola vždycky na začátku dalšího cípu, přeskočte jednu dírku. Takže jsem na konci 33. řady a háčkuju poslední červený korálek nad tady první červený. Čeká nás 34. řada. Ukážeme si zase rozkres. A 34. řada, vidíte, že je úplně stejná jako ta předchozí, že bude korálek nad korálkem, takže v této řadě nebudeme ubírat. Takže si stáhneme korálky a jedeme korálek nad korálek, nikde nic neubíráme. Takže nad červený, hnedka červený. Nad modrý, modrý. No a tak to pokračujeme celou řadu dokola. Už to umíme. A v další řadě si ukážeme zase ubírání. Takže modrý nad modrý, červený nad červený. Tak a já jsem na konci 34. řady, háčkuju poslední červený korálek nad červený. A jak už jsem předtím říkala, čeká nás 35. řada, oddělám si zase papírek. A v 35. řadě budeme zase na začátku cípu přeskakovat jednu dírku. Takže červený korálek vynechám, jdu až nad modrej. A uháčkuju krátký sloupek. Pokračuju modrejma. Jsem na konci cípu, háčkuju poslední červený korálek a jsem na začátku dalšího cípu, takže přeskakuju červený, jdu nad modrej, stahuju červený a háčkuju krátký sloupek, pokračuju modrejma. Tímto způsobem pokračujte dokola. Věřím, že už jste pochopili ubírání. Takže na začátku každého cípu přeskočíme jednu dírku. Takže poslední červený. Před náma je začátek cípu. Takže přeskakuju na modrej, stahuju červený a krátký sloupek. Takže pokračujte doděláním 35. řady. Takže konec 35. řady, poslední červený korálek nad červený. To je jasný. Čeká nás
36. řada. Strhnu papírek. A 36. řada podle rozkresu 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 je zase nad 35, takže v této řadě nebudeme přidávat, ubírat nic. Jedeme korálek nad korálek. Tak já si stáhnu ještě trošku korálky. A jdeme na to, takže nad červený, červený, nic se nepřeskakuje. Modrý nad modrý. Takže jsem dodělala modrý, jdu zase nad červený, stahuju červený. Další červený. Nad modrý, modrý. No a tímto způsobem pokračujeme na konec řady. Takže já mám hotovou 36. řadu. Vyšlo to zase poslední korálek nad první červený. A odteď, od té 37. řady, ještě vám to ukážu, od 37. řady už budeme pořád jenom ubírat, dokud nebudeme nahoře. Takže to je 2, 4, 6. Kecám. 37. a 38. řada bude stejně, jako jsme háčkovali doteď. To znamená, v první řadě ubírat, v druhé řadě korálek nad korálek. Takže 37. dávám pryč cedulku, stáhnu si korálky. A v této řadě tady ubíráme, takže přeskakuju červený, jdu do modrýho. Zase modrý. Takže háčkujeme 37. řadu a opět ubíráme. Na začátku každého cípu. Takže jsou na začátku, jdu do modrýho, přeskakuju červený. Pokračuju modrýma. Takže pokračujeme na konec řady. Takže máme hotovou 37. řadu, kde jsme zase ubírali. Teď nás čeká řada 38. A řada 38 bude zase korálek nad korálek, nebude se nikde nic ubírat. Takže přesně červený nad červený. Modrý nad modrý.
Zase červený nad červený. Tímto způsobem doháčkujte řadu dokola. Takže my máme hotovou 38. řadu a teď už nás čeká to nejlepší, to zavírání vajíčka, a odteď budeme v každé řadě ubírat na začátku cípu. Takže 39. řada. Strhávám papírek a jdeme na to. Takže na začátku cípu odteď už pořád přeskakujeme jeden korálek, jednu dírku, takže přeskakuju červenou, vpíchám háček nad modrou, stáhnu červenou a uháčkuju krátký sloupek. Pokračuju modrýma korálkama. Háčkuju první červenej, zase přeskakuju červenej, jdu až do modrýho, jednu dírku přeskočím, stahuju červenej, pokračuju modrýma. Tak zase první červený mám, u druhého přeskakuju dírku, jdu až nad modrej. Já myslím, že už to nemusím opakovat. Že už prostě víte, kde ubrat. A teď už takhle budeme ubírat až do toho uzavření vajíčka. Takže nad modrej. Pokračujeme na konec řady. Takže 39. řadu máme hotovou, jdeme na 40. Pokračujeme úplně stejně, takže na začátku cípu přeskakujeme jednu dírku. Můžete háčkovat dál, až uháčkujete 42. řadu. Potom vám ukážu 43. a poslední řadu, kde máme už jenom červený korálky. Takže háčkujte sami a až budete mít uháčkovanou tu 42. řadu, tak se zase přihlásím. Tak a máme hotovou 42. řadu.
kde byly teda ještě modrý korálky. Teďka už nás čeká 43. řada, která je už jenom z červených korálků, ale pokud jste se dostali až sem, tak už moc dobře víte, co vás čeká. Zase první korálek přeskočím, jdu až nad modrej, stáhnu červený, zaháčkuju, pokračuju nad červený. Teď zase přeskakuju, jdu až nad modrej. Další nad červený. Teďka přeskakuju nad modrej. Dejte si pozor, ať vám korálky nezalízají dovnitř. Pokračuju nad červený. Přeskakuju, takže nad modrej. Pokračuju nad červený. Přeskakuju, takže až nad modrej. Pokračuju nad červený. Přeskakuju nad modrej. A pokračuju nad červený. Takže poslední korálek v řadě. Teď mi zbývá posledních 6. A budeme háčkovat teda poslední 44. řadu. Posledních 6 korálků. A tady zase první červený přeskočím. Jdu až do dalšího červeného. Tady je ten přeskočený. Zase přeskočím korálek. Zase jeden přeskočený a jdu do vedlejšího. Opět přeskočím, jdu do dalšího červeného. Zase jeden přeskočím. Zase jeden přeskočím. Opět přeskočím. A poslední korálek váčkuju. Takže když máme zavřeno, tak protáhnu jedno očko obyčejně a ucvaknu přízi a protáhnu. Tím se mi tam udělá uzlík a máme uháčkovaný vajíčko. Tak, aby nám tady nezůstávaly ty konce, tak jsem si vzala jehlu Big Eye. A s ní se prošiju kousíček do vajíčka. A tu nit jakoby zapošiju.
že vám to nepůjde rukou, můžete si pomoct kleštěma a přebytečnou přízi odstřihnu. To samé udělám s druhým koncem. Navleču si do jehly. A protáhnu si do vajíčka zase předbytečný konec odstřihnu. Tak a máme vajíčko hotový. Doufám, že se vám tento návod líbil a že se hlavně naučíte s ním háčkovat vajíčka a potom i kuličky, protože když vlastně uděláte tady na začátku, kde se přidává, tak uděláte to samý tady nahoře, tak vám vlastně vznikne kulička. Takže děkuji za zhlédnutí a budu se těšit zase u dalšího návodu.